jsem se ocitnul na poušti. Sahara Hadr. Sluníčko pálí. Nohy se boří v písku. Nádhera. Dneska je tuším 4. října. Rok 2014. 115, 120 dnů na cestě, nevím přesně. Každopádně jsem včera vyrazil na pokračování v cestě po přerušení, který bylo vlastně 10denní, 20. září. 21. jsem se v Amsterdamu zúčastnil Masterpiece koncertu a 22. se Student Agency vracel do Čech. Hlavním důvodem byla svatba kamarádů na Slovensku. No a po krátkém odpočinku jsem se vrátil autobusem zpátky do Amsterdamu a pak vlakem do městečka, kde jsem putování přerušil. No a Holandsko mi teda připravilo nádherný přivítání v podobě tyhle ty modré oblohy a ještě k tomu nádherný krajiny pro putování. Takže jsem si chtěl nechat kraťasy už doma, ale je dobře, že jsem to neudělal, protože jsem je dneska mohl vytáhnout. Bych nevěřil. Čekají mě 2 měsíce, takže něco kolem 60 dnů putování. Teďka zhruba týden, asi 140 km ještě Holandskem. A pak už hranice s Německem. A po evropské dálkové trase E11 se budu snažit dojít do Berlína, dalšího hlavního města na cestě v mém pěším putování kolem světa. Bohužel ani v Holandsku se nepodařilo zorganizovat nějaké větší setkání, potažmo zasazení stromu míru. Tak doufám, že Německo-Berlín budou úspěšnější. V druhé části teďka putování Nizozemím si u mě Holanděni trošku vylepšili reputaci. Ten začátek, prvních 14 dnů byl takových chladnějších. Dokonce 2krát na mě byli lidi takový nepříjemný někde, ale všechno se dá pochopit. Teďka jsem po polední pauze, kdy jsem se usadil na jedné křižovatce na krásném trávníčku, na sluníčku. Za 5 minut mě byla paní. Už jsem se začínal omlouvat, že tam sedím. A ona ne, že to je v pořádku, a odkud jsem. No a nabídla mi, že připravuje polívku, že mi ráda něco taky, že se se mnou rádi rozdělí. No tak za 15 minut jsem měl vynikající hovězí polévku se zeleninou. K tomu ještě 2 houstičky připravený. K tomu jsem si uvařil meltu a udělal mysli. Taková opožděná snídaně. Takže jsem měl fantastický oběd. A takovýhle setkání jsem měl podobných příjemných už víc. Takže přeji vám krásný, požehnaný podzimní dny, přátelé poutníci. Doufám, že nám počasí vydrží. Budu se těšit někde na setkání a sílu vám. Pár záběrů na stavbu domu, kde je použitá technologie doškové střechy. Fascinující. Tak tahle strana už taky pomaličku bude.
Au. No tak. No tak. Neblbněte. Farmička jako vyšitá. Křižovatka několika turistických cest. No a na ty křižovatce taková nádherná samoobslužná občerstvovací stanice. Kávička, čaj, polívky, čokoláda a prodej domácích výrobků, zejména vlastně marmelád a takových jakoby džusů, balíčků různých, studený nápoje plus domácí sýry a nanuky na léto. Setkal jsem se s paní farmářkou sympatickou, která mi prozradila, že za minulý rok těch malých skleníček marmelád jenom tady tím prodejem prodala 1700 kusů. Nemá problémy s tím, že by někdo krát, pouze prej děti sem jezdili si brát sladkosti. No a to vyřešila tato kamera, kterou tady nainstalovali s tím, že to je ale teda fake. Znamená, že není pravá. Takže ukázka, jak se dá hasičský vůz převést na samoobslužnou prodejní stanici. No. Nezaprší a nezaprší. Zajímavý. Taká mokřadla. Tady krásný dřevěný chodníček. Tady udělali takovýhle bonsaje. Asi ne. Borovičky. Paráda. A dnešní deštivý putování jsem se teda líp připravil. Zapnutý pončo, nepromokavý kalahoty, navoskovaný boty. Takže už 2 hodinky prší, ale mě to až to nevadí. Prostě jdu dál. Blížím se k městu Borneo. Mám pak už Oldenzaal a hranice s Německem. Včerejšek jsem trošku nevychytal. Roztomilá lavička. Po probdělé noci, kdy jsem na podobné lavičce, trošku pohodlnější, strávil noc propršenou, přikrytej, nebo měl jsem dělaný nad sebou přístřešek z ponča, ale to samozřejmě mi propršelo, takže mi nakapalo na karimatku a měl jsem mokro pod patákem do vlhku. No a tím, že jsem měl to pončo vypnutý asi 5 cm nad obličejem, tak jsem samozřejmě slyšel každou dešťovou kapku, bylo jich mnoho. A počítal jsem je od půlnoci až do 5 do rána, kdy pršet přestalo. A pak jsem zabral a do 11 jsem se trošku vyspal. A pak jsem vyrazil na cestu, nepřipravený. Začal se zvedat vítr, pár dešťových kapek, říkám, no tak nějaká přeháněka. Hodil jsem přes sebe jenom pončo, jo, a za 10 minut se přihnala bouře s krupobytím a dali kroupy. Fučilo jako blázen, takže já byl během 5 minut durch, kalhoty úplně nadojený vodou, všechno mi to z kalhot steklo přes ponožky do bot, tam jsem měl 2 litry vody. Takhle jsem promočený, jsem ještě nikdy nebyl. Byl jsem z toho řádně vytočený. No, a když jsem dorazil po 15 minutách v první garáži, kde jsem se schoval, tak přestalo. Takže to byl opravdu ukázkový den. No, byl jsem před městečkem Riesen, oslovil jsem 4 lidi na couchsurfingu a během 1,5 hodinky mi přišla od Robina odpověď, že mě přijmou. A já mezi tím došel do supermarketu, kde jsem se sušil, seděl jsem a zajídal jsem to sušenkama. No a nádherný most. No a přišla mi adresa a bydleli 5 minut od toho supermarketu, takže to nemělo vůbec chybu. Krásná protiskluzová podlaha. Jo, když se něco dělá pořádně. Dánové, Holanďani, ty prostě vědí, no. Nádherný most.
Takže mě pozvali k sobě domů. Robin, že je vlastně s rodičema, se svojí mladší ségrou, studuje, 21letý kluk, křesťané. Krásný podvečer, povídání, sdílení zážitků, zkušeností z jeho cest, kde on v 21 letech má procestovanou skoro celou Evropu. Teďka v listopadu letí na týden do států New York, Washington. A jeho táta dělá v tiskárně výrobního ředitele a ta tiskárna nakupuje materiál z Juty. Takže jsem se vlastně ocitl skoro doma, prostě zná Jutu, komunikuje s lidma z Čech, ze Dvora Králové. No a díky nim jsem měl teplou večeři, postel, sprchu, usušil jsem se, no a dneska ráno nebo dopoledne jsem vyrazil na další kus cesty směrem do Berlína. Takže takhle to tady chodí a mějte se fajn. Taky takhle nějak mohou vypadat podchody nebo podjezdy pod dálnicí. V červnu letošního roku zrenovovaný podchod, podjezd, všechno v plastu, krásně osvětlený. Je po dešti, dokonce sluníčko se na nás usmívá. Paráda, co si víc přát.